Martine, tak další ztráta dvou bodů, tak jak hodně tě to mrzí? Já si myslím, že to je velká škoda pro nás. Odehráli jsme, si myslím, dobrý zápas, ale děláme jednu chybu dozadu a dostaneme hnedka branku, že nás potrestají. Nevím, no, bohužel. Mrzí nás to hodně. Ten první poločas byl lepší, druhý zase horší, tak čím se to vysvětluje, že vždycky takhle v tom druhém poločase, nebo když dáme gol, takže přestaneme hrát? Já ať pravdu řeknu, jak nevím, čím to může být. Musíme si to rozebrat sami nejdřív a zkusit něčemu dospět, ale nevím, čím to je. V zápase nás vedl nový trenér, tak jaký byly pokyny od něj? Tak já si myslím, že to bylo vidět, že jsme chtěli být nahoře, chtěli jsme napadat a což se nám povedlo, ale bohužel jsme nevytvořili si úplně tolik šancí, aby jsme mohli dát góly. Co se tam stalo, když Wagner nám vstřelil vyrovnávací gól? Tak já pravdu řeknu, jak jsem si nejdřív myslel, že je to offside, ale nebyl a myslím si, že oni měli odkoplej balon za nás a on šel najednou sám na bránu, takže nevím, co se tam přesně stalo.